Čaute lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa ze hry Brawl Stars a dnes budeme probírat gadgety, což je nová věc v Brawl Stars, která hodně mění styl hry, celkově metu a je to dosti podstatná věc pro to, abyste vyhráli hru. Takže dneska si tady ukážeme všechny tyto gadgety na postavách a taky si k ním řekneme hodně podstatných informací. Jdeme na to. Ještě bych vám jenom chtěl říct, že tohle video už mohlo být včera, ale rozhodl jsem se, že momentálně v tom, co se ve světě děje a u nás, tak bylo důležitější vydat jiný video, a to ohledně roušek, jak si vyrobit roušku, jak se chránit a tak. Takže pokud jste to ještě neviděli, budete to mít tady někde nahoře, tak se na to určitě podívejte. Je to důležitá věc, která momentálně se děje, takže budu moc rád, když si třeba roušku vytvoříte taky, podpoříte to a budete nosit všude, kde to jde. Nicméně, pokud jste neviděli minulej obrovský opening, tak to budete mít taky nahoře a taky novej update a Brawl Talk. Update už je teďka venku. A my se půjdeme podívat na gadgety a ohledně updateu video bude velmi brzy, ale teďka je důležité se podívat na tohle, protože tady teďka vedle mě můžete vidět všechny ty gadgety, popisy, ale my se na to přesně podíváme, plus tam něco chybí. Klidně tady ještě vám hodím i od Petráčka, který to sdílel na komunitě YouTube, na Instagramu a kdesi a říkal, že to podpoříme, tak tady to můžu ukázat od něj. Teda některé věci tam byly dosti zajímavé, nějaký oplodnění úrozy nebo co, trošku tam cítím ten Google překladač, ale Petráček se posnažil, takže tady to je i když tak v češtině, ale teďka se vrhneme přímo do toho videa, kde ještě si k tomu řekneme plno dalších věcí, takže děkujeme za překlad. Plus tady to, jak je to v angličtině a teďka se můžeme na to krásně podívat i ve videu. Postavy pofrčí podle abecedy, takže tady jako první je 8-bit. A to jste mohli vidět, že on se dokáže svým gadgetem vrátit na svoji turetku. Přesně teďka jako to udělá i tady, bum. A co bych tomu chtěl ještě říct, tak každý gadget můžete používat 3x za celou hru. Když ho použijete, tak se vám 5 sekund nabíjí, jo? To je taky dost podstatný. Když na něj kliknete, tak ho použijete. Když na něj kliknete, abyste mohli vidět třeba kam bude útočit nějaký gadget nebo tak, tak můžete sjet prstem z něho a tím pádem se vám nepoužije. A taky tento gadget získáte na každou postavu, můžete ho získat na každou postavu, kterou už máte na poweru 7 a může vám padnout buď za freeze boxu, anebo můžete koupit za 1000 coinů v shopu. A z boxu by to mělo mít větší šanci než star powery, mělo by to být kolem nějakých 2%, pokud se nepletu, myslím si, že star powery mají 1, ale celkem je to taky těžký získat, takže musí to být o štěstí, ale můžou vám padat i z boxu, nemusíte jen kupovat v shopu, ok? Tak, tohle by byl teda 8-bit, který nám tady ukážou ještě asi jednou. Lup od Mortise. Mortis šel na něj a mohl v klidu odskočit pryč. A dost jako jo. Dost, protože je potřeba, abyste tam klikli na ten odběr, protože strašně moc vás ho nemá a díváte se bez něj, mě to udělá velkou radost. Zaklikněte si to červené tlačítko pod videem a přihlašte se k odběru, zaklikněte si i zvoneček, ať máte upozornění a neunikne vám žádný nový video, protože brzo bude video z nového updateu, takže určitě zaklikněte odběr a jdeme na video. Teďka tady máme Barleyho, který vidíte, že kolem sebe dal další prostě klasickou jakoby zhozenou flaštičku a jak můžete vidět, tak to slowuje Bibi a dokonce to tam dávalo damage 100. Jsem myslel, že to damage nedává, ale ukazovalo to tam damage i po 100. Teďka to můžete vidět zase slow Bibiny, sice dostal teda po držce, ale je to celkem fajn, je to fajn, ale myslím si, že je jedna ze slabších. Další tady máme Bee a ta tady, jak můžete vidět, dala med na zem. Ten má 1000 životů a hnedka i to Genie bohužel zrušil, takže jsme nemohli vidět, co to udělá, ale tohle, když do toho ten enemy vejde, tak bude slownutej. Je to podobný jako Barleyho, ale jediný vlastně, co to dělá, tak to slowuje enemy postavy. A hlavně to berte jako štít, můžete to prostě použít a bránit se, že jo. Další tady máme Bibi, která ještě zatím nepoužila gadget. Ale teďka ho dala a vidíte, že se healuje za 600. Za 600, když to použila, tak se healuje, teďka už byla v problémech. Nicméně, když jdou po ní, zapni to a už se začíná healovat. Takže Bibi má healování díky tady tomuhle gadgetu, což je dost cool. A teďka tam díky tomu mohla běhat mnohem delší dobu. Další, koho tady máme, tak je Bow. A vy vidíte, že tady položil totem, který má taky 1000 životů a ten totem přidává na váš velký power, na váš ultimátní power, vidíte, že se mu to načítá. Načítá se to i všem ostatním v týmu, když v tom stojíte, musíte stát na tom totemu. Teďka tady máme Broka, tohle je hodně zajímavé, dívejte se, jak se odstřelil ve směru, kam jdete, když na to kliknete, tak vyskočíte a prostě můžete přeskočit stěnu, odskočit od enemy a taky dokonce byste měli odrazit i ty, kteří budou stát pod váma.
Dalšího, koho tady máme, je Bull, pokud se nepletu, ano, Bull. A ten, když zapne svoji gadgetu, tak se mu přidá 1500 životů, což je hodně. To můžete použít až 3x za hru, což je úplně hustý. A další je tady Karl, ten má za sebou takovej plamen, který dává damage. Takže to můžete použít i navíc, když budete mít zapnutou ultimátku, tak můžete použít ulti i ten gadget a používat to oboje naraz. Dává to 3 kila a můžete prostě použít, dávat damage ze všech těch částí. Další je tady Colt, kterýho, když se podíváte, tak když použije gadget, tak se mu dobijou dva bary, hitový bary, takže on může všechny použít hnedka k tomu gadget a mít další dva. To je strašně moc damage, rychle nabitá ultimátka, je to fakt hustý. Další, kdo tady je, tak tady máme Crowa. A ten, když použije svůj gadget, tak má štít. To je klasicky, jak má třeba Daryl nebo Bull, a ten redukuje 60% damage, takže když naskočí Crow a dá štít, tak je to dost mazec. Další je Daryl a vy vidíte, že střílí do všech stran. To je takový jako OK, proti enemy postavám to může být třeba, že někoho nemůžete zabít na dálku, tak díky tomu ho už doděláte. A Dynamite je totální úlet, dívejte, co udělal, prostě on to háže všude kolem sebe. Takže takhle můžete zabránit tomu, aby k vám někdo dorazil, dává to 700 damage. A když bude někdo poblíž, tak dáte pěkný bomby. Jinak jsem chtěl říct, že tyhle gadgety budou hrozně měnit styl 3v3 her, nebo třeba i proti botům. Další je tady El Primo, ten když použije svůj gadget, tak přehodí enemy za sebe, za záda. A taky to můžete použít 3x za hru, takhle ho přehodit a domlátit si ho tam, když to uděláte. Takže jo, tohle je hustý. Že takhle někoho vezmete a vezmete ho zpátky, třeba když bude mít někdo gemy na sobě, hodíte ho za sebe ke svýmu týmu, cool. Další, kdo je tady, tak je Ems, abyste mohli vidět, že pod sebe dala takovou, řekněme, vlnu, nebo něco, a to dá damage a dokonce to odrazí, dá to 500 damage a odrazí to ještě enemáky od vás pryč. Další, kdo tady je, koho teďka máme, Franka, tak ten, když dostane stun nebo slow a použije svůj gadget, tak je imunní oproti tomu, může dál chodit. Dívejte, teďka dostal stun, použije a může chodit. Toto je poprvé ve hře, co vím, tak můžete rušit stuny, to je hodně super. Další tady je Genie, a to jste mohli vidět, že to použije, odhodil a dohýloval se. Odhodil enemy a dohýloval 1000 životů svých, což je pecka. Nevím, jestli teďka healuje i svoje, ale odhodí enemy a ještě se healne, což je super. Další je Jessie a ta na svým turetku, když bude někdo stát u toho turetku, potřebujeme to vidět pořádně, teďka když to zapne, bum, dá vlnu damage z toho turetku. Myslím, že to i hitovalo, že to i slowovalo, nebo teďka to jenom slowovalo, nedávalo to a nedávalo to, nevím, to nevím. Nicméně máme tady legendárku a toto je hustý, tohle když jsem viděl poprvé, tak jsem si říkal, ty kráso, vy můžete použít klona na svým Leonovi. Tohle to bylo třeba špatně použitý, ale když půjdete do nějakého keře a použijete to, tak to bude dost hustý. Další je Max, která má takovej dash, takovej skok a u toho skoku je imunní proti damageům. A můžete uhnout a ještě jste imunní, to je fakt hustý tohle. Další je Mortis, toto je úlet. On dává 1300 damage, že se takhle zatočí 360 stupňů kolem sebe, takže on dá klidně dash a pak dá ještě tyto okolo sebe, strašně moc damage. Mortis teďka bude hodně broken, když naskočí na někoho a když naskočí třeba mezi tři enemy v týmu, tak bude strašně rychleji nabitý a i na heal, bude to mazec. Mr. P, když použije svůj gadget, tak vylepší toho svého malého tučňáka, dostane myslím 1500 životů plus, nebo 2000 životů, ne, 1000 životů a 150 damage. Takže boostnutej malej pingvin. Bear, medvěd od Nity. Tady, když ho použije a dojde k enemy postavě a zapne to, tak dá stun. Zastunuje enemy postavu, což je úplně super. Ale kdybyste byli Frank, tak se odstunujete, že jo, svým gadgetem, protože bude to hrozně měnit hru, bude to, některý jsou hrozně OP. Co tady máme teďka, teď jsem se úplně zmátl, jo, tady je Pam, tak když je pod svým turetkem, tak healne 1200 životů instantně, což je taky hustý. Další je Penny, a toto je mazec, dívejte se na ten turetek, odpálit můžete svůj vlastní turet a v rádiusu okolo toho to dá damage. A ještě navíc s kombinací se vaší star powerkou to může odstřelit ty bomby, že jo? Takže dřív jste to museli položit, nabít si znova a položit další, aby to lítaly ty bomby navíc. A takhle už to je jednodušší. A Piper dává 4 střely, koukejte na to, bom, za 400 damage, když použijete gadget, takže třeba když někoho chcete dodělat nebo něco takového. Poco má healovací gadgetu, další heal pro Poca prostě. Když to použije, tak to působí to i na teammatey, použijete to a dostáváte 500 životů několikrát, myslím, že 5 sekund
5 sekund v kuse, jo, dívejte, 500, 500, 500. A když to použije i pro svoje teammatey pod sebou, tak je to pro všechny. Další je Rico a ten vystřelí plno střel do všech stran, takže toto je taky dobrý, jako když zrovna nemáte třeba dobitou ultimátku nebo chybí jeden nějaký hit v dálce, použijete to, nebo když je úplně u vás, tak to použijete a rozstřelíte prostě enemáky. Hrozně moc těch gadgetů bude dobrý proti klasickým botům, tyjo, těm velkým robotům. Roza, tady jsou té oplodňovací rozy, to přidáte normálně, keř, není to žádný štít nebo něco, je to prostě keř, do které se můžete schovat, což je úplně fajn, můžete rozšířovat keře a kombinovat to s vaší powerkou. Další je Sandy, tak když uteče a použije, tak 2 sekundy je nehybná a potom si dohýle plný životy. Hnedka full, když to použijete, takže můžete jít rychle zpátky do souboje, což je mazec, toto je mazec. Prostě hnedka, zas plno. Skvělý, 3360 životů tam bylo, prostě doplnej. Další je Shelly, ta má taky dash, to by mělo fungovat stejně jak u té Max, že se přihodí k někomu nebo dash, ne, kamkoliv, a taky by to nemělo dostávat damage. To je hustý, že ta Shelly se k vám dostane a hnedka vás odpálí ultimátkou, že jo. Takže mazec. Spike vystřelí do všech stran, 3x takhle kolem sebe vystřelí ty ostny a nedává to nějaký extra damage, ale když bude přímo u vás zase, tak dá damage jako prase. Ke Spikeovi bych se nepřibližoval teď skoro. Další, tady máme Taru. A Tara vidí všechny keře ve hře, když to spustí. Vidí to i všichni teammatey a není to jenom keře, ve kterým stojí, ale pro všechny teammatey, komplet pro všechny. Hustý a pro všechny keře, hlavně. Mazec. Tyk má dash, nevím jestli je imunní, ale za sebou nechá jednu minu, která tam prostě zůstane a když do toho někdo vejde, tak to dá damage, takže aspoň Tyk se může lehce zachraňovat a odskočit pryč, což je hodně super. No a potom tady jsou ještě nějaký hry, kdy už vlastně všichni používají svoje gadgety, tady můžete vidět, že hnedka Leon použije ten svůj klon, jako Leon je hodně hustý. Dejte mi vědět do komentářů, která z gadget se vám líbí nejvíc a která si myslíte, že bude nejvíc broken, jakože nejvíc OP, nejvíc silná, která bude nejvíc používaná, u které si třeba myslíte, že dostane i nerf. Já se obávám, že některé ty gadgety budou fakt jako hodně silný a změní to hodně hru a některé postavy už nebudou třeba tak slabý a fakt to změní metu ve všech módech, v solech, v duách, v 3v3 na gemi, ve fotbalu. Navíc ve fotbalu nesmíte prej používat gadgetu, když máte zrovna balon, což je zajímavý. Nicméně jo, tohle by asi pro dnešní video bylo všechno. Já doufám, že se vám líbilo, pokud vám, tak tam určitě pleskněte like, jestli vám pomohlo. Minule jste u videa dali strašnou raketu lajku, takže děkuju vám moc, určitě pleskejte i taky, pokud vám to pomohlo takhle ukázat, přeložit a říct. A některý i jako časový údaje, damageový údaje, healovací údaje a tak. A my se uvidíme snad brzy u dalšího videa, protože update už je v Brawl Stars a tím pádem můžeme natáčet o nové postavě, nových věcech, nových environmentech, prostě prostředí, který ve hře je. A jo, určitě si o tom řekneme víc, takže určitě, pokud se vám video líbilo, tak tam pleskněte like, pro další videa si zaklikněte odběr a určitě si zaklikněte i zvoneček a sledujte Instagram a mrkněte na ty další videa. Pro dnešek teda všechno, uvidíme se příště a čau.